Takže víte, já vás vítám u tohohle videa na Super Geekbox, musím opravdu tak řvát, protože opravdu hlasit zahrát toto. Je to video teda na Super Geekbox, jestli už jsem to říkal. A začal jsem v druhém levelu. A budu opravdu asi mluvit jen, když nebudu střílet. Protože, slyšíte, jak je to... A teď jsem to nepovedlo. Jak je to hlasitá hra. Takže jo. No. Ale já to opravdu nechci jenom střílet, umírat. Já chci taky sbírat krabice. Opravdu chci i sbírat krabice. Takže tak. A jdeme. Umři. Všichni umřete. Au, umřel jsem taky. No tak to chvíli samozřejmě patří, že umírám. No, to. Ne. Nabíj se, brokárno. Jo, brokárno, bazuko. No, teď jsem mu to dát. Takže, cílem této hry, co je? Hlavně sbírat diskogany. To je tak nějak taky pravda. Katana, dobrá zbraň. Každý ho dává na jeden hit. Ale docela těžký s ní umět. To je hodně blbá zbraň. To se mi skoro dostala užitečné. Ne, to by nešlo takhle. Takhle by to fakt nešlo. Ne, Skogan, ne. Jej. Ne. Tak jo. Dobře. Kolik nahrávám, nevím kolik nahrávám start. Jsem zastavil start. Jsem toho umřel. Tak to je jedno. Opravdu nemusíte koupenou mít. To nevím. A opravdu koupenou mít nemusíte, protože je zcela zdarma. Ano, tato hra je zcela zdarma, ale nevím, jak se teda tady povedlo vyslyšet celý průběhu hry. Nevím, jak to udělal. Tak to asi ne, takhle nepůjde. A budu asi vracet k možnosti mluvit jen takže nějak takhle. Když si skvělíš, že jste nebo předtím než dostřel, tak budu mluvit. Ale tady, nebo budu řvát. Taky možnost. Teda se hodně řval. No to je jedno. Ne, můžu si koudat dobrou zbraní, to fakt ne. Ne. No to je jedno. Tohle dotočím. Už se mi to přetáčet nechce, jsem to přetáčil 3krát, takže už se mi to fakt přetáčet nechce, takže budu muset opravdu řvát. Ne. Jste mě fakt neslyšeli, vůbec neslyšeli. Proč jsem to řekl tolik, já to taky nevím. Ale prostě jste mě neslyšeli. Dobře. Tohle zabilo hodně 6. Ne. Au. S diskoganem musíte umět, tohle hru musíte opravdu umět. Prostě asi žádný turnaj, kdo bude mít lepší víc skoro krabic. Asi nekonaj. Ale jo, furt si myslím, že by do této hry měli přidat multiplayer. Protože tato hra si to opravdu zaslouží. To si teda myslím já. Můj názor. A přilevuju se vám klepe, všem klepe, obrazovka. Hru si to nejde na svět nějaký hráč. Není to opravdu, není to vlastně nejde hra. Bazuka opravdu, dobrá zbraň, se dlouho se nabíjí, ale au. Jo, já se asi udělám teďka jenom 8 minut, místo 10, protože už to opravdu mám docela plný zuby. Toho přetáčení té hry. Ale hodně plný zuby. Tak jen jedný je. Člověk jsem taky jen jeden, nejsem 2krát, ani 3krát, ani 6krát, jak to je v některých hrách. Nebo v Narutovi, když se rozklonuje. No to je jedno, no. Diskogan, nechci. Au, jsem to radši zabil. Grenade la... Já to ani přečíst nemůžu. Tak uvidíme, co to je. Bum. Bum. Docela zajímavá zbraň. Byla by se lepší. Co je to na bestanu? Tak.
Nevím, jestli to jsou mých moc bratrů. Moc mutovaných bratrů, nebo co? Ale teďka. Čau tati! Táto! Nezabíjej mě, táto, ne. Co mi to děláš? 15 mi ještě nebylo. Ale za chvíličku bude. Nekecám. Ale jo, nekecám. Katana. Takata, bro. Katana, bro. Katana, bro. Katana, bro. Katana, bro. No tak ne. Zpívat neumím. Přiznávám se. Nedělám ze sebe nějakýho cvrčka, který nevím, co si zpívá. Jsem jako kopu dál, opravdu dobrá, opravdu dobře zpíval. Ne. Si položíme nějaký mini. A tady kouknou táčci, zpěváci, táčci, ohniváci a všechny táčci, které existujou. To. Ach jo, proč to tak musí hrát ta hra, nechci to. Bolí mě to, no nebolí mě to do uší, ale je to fakt nepříjemný. Potom musí to takhle řvát. Nemyslíte vůbec na let's player, že by to možná chtěli točit? Asi ne, ale dobře, my se s tím nějak poradíme. Budem hod muset řvát. Jestli mi to bolí z toho hlavně, ale to je tak nějak jedno, ne, funguj. Bude to jen z tohohle druhého levelu? Ani uvítat si minutu vám to ukázal, no to je jedno, na konci videa. To je jako když vám začátek příběhu ukážou na konci. Ne. Já tomu furt říkám disco community, no to je jedno. No tak. Tohle ale ne. Dobře, to je taky možno. Opravdu jsem to plánoval velice jinak, ale... Takhle se to taky hodí. Ne. Ne. No tak nic. Řve to, na mě to tady křičí, ne. S těmi zvuky se nemůžu, protože byste mě už neslyšeli vůbec. Ne. Nechte mě přežívat. Ne, zpomalej zabij. Dobře, teď jsem se do toho trošku zakoukal, dobře. Ne. Ach jo. Tak jo. Dáme si takový challenge. Zkusím nazbírat 10 krabic. Opravdu 10 krabic. Uvidíme, jak na tam budeme. Teď mám jednu, ještě 9. Hop. Tak jo. To nechal, opravdu moc nenazbíráme, dobře. Skladujeme jsme toho nazbírali víc. Mine, s tím opravdu moc nenazbíráme. S revolverem ale docela můžeme. Ne, s Dusganem vůbec nic. Dobře, beru to zpět, ale s miniganem hodně. To je opravdu hodně dobrá hra. Já, pistol. Ale taky, ale... Ježišmarja, ne. Co to říkám? Ne. 9. 10. Jo. Splnili jsme náš challenge 11. Už jsme překonali. Tak dobře, zkusíme 15. OK. Splnili naši 13 krabici. Jsem ještě jenom opravdu 14. Ježišmarja, no, já tam budu. Jo, katana. Ještě ke všemu. Game over, 15 krabic. Moon Temple. Ukážeme si ještě 3. level. Neboli Moon Temple. Dobře, vidíte, že se to vyplatilo toto vykážet táčet. Můžeme ukázat 3. level. Tak tohle je tak nějak ten 3. level, kde už jsou 2 blbý ohně. To už jako docela hnus. Tohle uchránit. Nebo vůbec něco dělat. A já ještě můžu ukázat aspoň 1. level. Tohle je 1. level. Takhle červeně a zpomaleně vypadá to nějak. Musím vypadat takhle rychle. Já myslím, že to je nějaký no nic. On je to nový level. To se takhle líbí. Tak. Ne. Myslím, že bude možná.
se k tomu odhodlám, bude Let's Play z Terrarie. Ale to bych nejdřív myslel, co se s ním udělat, charakter. No to je jedno, já si zjistím, potřebujeme nějaký charakter, otevřenej a hraju. No to je tak jedno. Dobře. Ne. Tak já myslím, že toto je vše pro tuto hru a čau, já se těším u dalšího videa.